poli. Té hezké manekýně z vašeho pořadu. Jak mám poznat, které? Psst. Jaroslave, já čtu. Dobrý večer. Vážení a vážené, dovolte, abych vás přivítala, přivítal na naší jarní módní přehlídce, kterou vás bude provázet jako obvykle. Kterou vás budeme provázet. No tak vážení, co tady vidíte, to jsou šatičky, tedy to je obleček, vlastně paleto, že ano, tedy dole to má, ne, nemá to sukni, má to boty, tedy materiál je opravdu perfektní, materiál je prima, tedy... Ano, je to tweedový model, který je opravdu nádherný. Je to téměř pelerína zdobená tedy řadou knoflíků, které se jistě také zapínají. A jak se zapínají, to nám poví Pavlínka. Pavlína Filipovská! Jaroslav. Promiňte, dobrý večer, já si tady jenom... Jarušku, vy tu nemáte být. Olinko, běžte pryč. Prosím vás, co to tu vyvádíte? Já musím přivítat diváky. Ale ne, já dobrý večer, jsem přivítal za vás. Vy si řekněte jenom ty popisky tadyhle, že jo? Jaroslav, jak si to představujete, nezlobte se, ale to přece mi nemůžete takhle splichtit pořád. Tak já jsem to splichtil, jo? Ale to mám vidět za to, že jsem se tady obětoval, ale ještě jsem to splichtil, jo? Ale my jsme tu nemáte. Když se manekýnky vrátili, prosím, tak mi zase půjde. Ne, počkejte, když už jste tady, tak to už tu zůstaňte, aspoň mi pomůžete, pojďte sem. Prosím vás, rozstříďte tady ty dopisy, dejte to na hromádky A, B, C, D. Ano. Já už jsem to trochu začala. Já si vemu A třeba, nebo já jsem Bčku. Pusťte se do toho. No a my se aspoň můžeme pustit do práce. Tweedy jsou oblíbeným materiálem již několik sezon. Proto to jaro nabízí národní podnik Slovena Žilina materiály ve světlých i tmavších tónech se strukturálním vzorem a navíc nopkovým efektem. Chci být manekínou. Jak to mám udělat? Jak to má udělat, Pavlínko? Nopky, Bédo, nopky to jsou takové ty uzlíčky na tweedu. Ty typické uzlíky. Teď se právě díváme na krásnou jarní pláštěnku, která je zhotovena z oboustranného materiálu kostka tweed. U krku je vysoký stojáček, zapíná se na veliké knoflíky, boční díly jsou otevřené, u dolního okraje zakulacené. V pase se šíře přitahuje páskem tak, že zadní díl zůstává volný a pásek prochází otvory nad kapsou. Módní tweedový kostýmek bez zapínání je členěn na předním díle našitými kapsami s patkou, ovšem pozor, jen pro štíhlé. Uvazovací pásek má stejnou šíři jako štepovaná lišta na předních dílech. Prosím, tohle je zajímavé. Jak mám ladně? Pohodlné kimonové rukávy dodávají tomuto kostýmku žádanou módní ležérnost. Zapíná se pouze nad pasem. Kabátek má zkrácenou délku a je oživen páskem v zelené barvě nopků. Sukně ze dvou dílů je rozšířená, stříhaná ze šikmého materiálu. Modely zhotovil Ubok pro časopis Žena a móda a najdete je v únorovém čísle. Tak. Tady to máme, prosím. No. Pánové, to je něco pro nás. To mě mluví přímo z duše, prosím. To je ono, prosím. No, to je, pardon. To je to pravě kokosové. Kuka? Prosím vás. No tak to ne. Pavlínko, přečtěte to. Ne, já tady mám teď připravený dopis, který nejdřív tady přečtu a potom ten váš. Ten mě velice zaujal, tenhle dopis. Totiž píše nám...
jedna ředitelka pražského gymnázia, že pokud se dívá na své vlastní žáky, tak má dojem, že nemají jasnou představu o tom, jak by měli chodit, promiňte, oblečení do školy. Soudružko ředitelko, jako odpověď na váš dopis jsme přichystali v tomto našem pořadu několik ukázek, takže za chviličku, ano? Jasné, no to je naprosto jasné. No ne, co je jasné? Ano, to je perfektní, ano, ano. A co ano. Tak, kdyby si obstaral několik... No tak já bych to třeba ještě mohl oběhnout v publiku, já myslím, že bych na tohleto sehnal spoustu podpisů. Promiňte, já nevím, o co jde, ale proč podpisy, na co? Abychom vám dokázali, že s námi všichni ano. Souhlasí. Tady jde o zásadní věc. Pozor, přímo o rovnoprávnost. Jo, to rovnoprávnost, tu máme my ženy dávno přece. Jo, ženy rovnoprávnost mají samozřejmě, vidíš, jak je zaujatá, ženy mají rovnoprávnost, ale to my slabí muži. Učte mi ten dopis, já to přečtu. Promiňte, prosím, to nemůžete číst, to chce mužský hlas. Vy byste to jaksi tak, řekl bych, neprocítila. No nám prosím, to hovoří přímo z duše. Prosím, posloucháme. Já budu číst, ano? Ano. Prosím, poslechněte si. Vážení. No to by jsme mohli být my, že ano? Tedy vážení. Tohle vám nepíše ani Jiřina z Přelouče, ani Dana z Příbrami, ale Jaroslav z Pelhřimova. Ano, i když se jistě divíte, vedle žen štíhlých a plnoštíhlých, vedle děvčátek a dívek, žen a babiček, žije na světě ještě jeden druh homo sapiens, a to muž. Dívám se na váš pořad a čekám, čekám, trpělivě doufám, když se alespoň jednou zmíníte o tomto faktu a vezmete na vědomí, že ten nevýznamný a zanedbatelný tvor už dávno nechodí v medvědí kůži a že stále nemůže být jenom v tričku a v modráci. Výborně. Prosím, nemusíte pro nás vydávat muže a módu. Ale alespoň občas, alespoň jednou byste také mohli ukázat, co máme nosit my, muži. Že ano, ano. My muži se totiž zamilováváme do vás slečen a dívek a chceme se vám líbit. I my chodíme do práce, doprovázíme vás na koncerty a do přírody a i když nechceme mít v každých novinách koutek o tom, co se právě nosí, jen tak pro informaci bychom to rádi aspoň ve vašem pořadu viděli. Nechceme parádu! Nám jde o zásadu. Jaroslav z Pelhřimova, jeden z mnoha. Konečně to někdo pověděl. Jarouška z Pelhřimova, zdraví Jaroušek z Prahy. Tak a všichni za Jaroslava. Ať je Jaroslav. A prosil bych pánskou módu a to hned. Okamžitě. Chcete mít pánskou módu? No jistě. Promptně. Prosím. Máte ji mít. Je dobrý den, chlapečku. Jak pak se jmenuješ? Já jsem holčička Tereska. Ukáž. No jo. Je to Tereska. Teresko, tak běž tamhle chvíli stranou. Holčičky přijdou později, víš. Návrháři se zamýšleli nad tím, jak předcházet nehodovosti dětí na ulicích a zde uvidíme výsledky. Zdobné detaily tří oděvů jsou z reflexivních materiálů. Svítí při snížené viditelnosti a upozorní tak řidiče, že se na silnici pohybuje člověk, v našem případě třeba tento školák. Jiří má na sobě praktický oblek pro mladého muže. Nárameník, patky a hlavně spousta různě umístěných kapes. Pohodlné zapínání na zip, kalhoty módního tvaru s kapsou vpředu i na zadním díle a navíc opět ochranná signalizace. Jako zdobný prvek na kapsách bundičky a kalhot i na zadním díle sedla. Děkuji. Ladislav. Chlapecký komplet z tkaného materiálu a úpletu. Bundička se zapíná v proštepované liště, výstřih našité kapsy i rukáv a pas bundičky jsou ukončeny oranžovým pružným úpletem. Zadní díl je tvarován do sedla, z něhož vychází protizáhyb. Šíře kalhot 27 cm a výška manžety 4,5 cm. Oranžový pullover doplňuje celý komplet. Děkujeme, Ladislave. Představuje se vám Karel.
Praktické oblečení pro kluky a holčičky. Červená denimová bundička je bohatě zdobena modrým štepem. Vtipně našité větší kapsy na předním díle. Modré ozdobné detaily na zadním díle z reflexivního materiálu. Kalhoty jsou tentokrát v doplňkové modré barvě. Děkujeme, Karle. A už je to Zdeněk. Na zadním díle bundičky, ukaž nám, to je umístěna aplikace auta, jehož reflektory svítí stejně jako našitá přerušovaná čára. Ta je na modrých kalhotkách. V tom letě určitě Zdeňku nikdo nepřehlédne. Děkujeme. Že vy zrovna o tom mluvíte, jste přeci ano. Taky ženatý člověk, ne? No, částečně. No, tak podívejte vlastně se, hodně. Každý velice. Ženatý muž je ženatý velice. Ano, no, ale o to nejde. Chlapi. O tom nejde, to není zajímavá věc v této chvíli. Tady je důležité, zaznamenali jste, jak Pavlína nás de facto podfoukla. Ano. Prosím vás, prosím vás, nezlobte se na mě, ale já nejsem přeci kouzelník, abych tady vytahovala z cylindru pánské modely, když na to nejsem připravená. Ale slibuju vám a doufám, že mě teď poslouchá i Jaroslav z Pelhřimova, že v příštím našem pořadu přineseme samozřejmě ukázky pánské módy. Jenom bychom vám byli vděční, kdybyste nám napsali, co by vás zrovna nejvíc zajímalo, třeba jestli obleky společenské, sportovní, do práce nebo tak podobně. Jenaby. Samozřejmě. Jenaby. Zachovejte všichni klid. Muži, zachovejte klid. My na to dohlédneme, aby se na to jakoby nedopatřením nezapomněli. Dobře. Ne, počkejte, nechoďte nikam. Tady teď bude něco velice napínavé. Něco k snědku bude? Ne. Něco velice napínavé. Teď vám totiž rozdám tyhle masky, prosím, podělte se o to. Tady se usaďte a dejte si to na oči. Tak. Každý jednu masku. Ano, na oči. Abyste vůbec nic neviděli. Bude karneval, nebo co bude? Tady si sedněte, já vám... No, konečně jsi zakryl tu hrůzu. Já myslím, že ho vystačím. Já myslím, že si budeme hrát na bubáky nebo něco. Ne, nebudeme si na nic hrát, nejsme v jeslích. Já budu zkoušet váš postřeh. A, postřeh, tak to zvládnem hravě. No, no jsme... to doufám. A to se nesmí dívat vůbec? Ne, vůbec. Nevidíte? Tak. Našimi milými hosty dnes u nás ve studiu jsou pracovnice národního podniku Krajka Kraslice, nositele vyznamenání za vynikající práci. Pěkně vás vítám. Národní podnik Krajka vyrábí spoustu krásných věcí, například klasické krajky, pletenou krajkovinu, syntetickou krajkovinu, dekorativní plyše a tak dále. Ostatně ukázky jejich práce můžete vidět u nás v dekoraci. Prosím, podívejte se. Pěkné, že? No a mezi pracovnicemi z Krajky sedí také soudružka Markéta Mázlová, vedoucí brigády socialistické práce, sukařka z Přádelny. Kromě jiných funkcí na závodě je také poslankyní Krajského národního výboru Západočeského kraje. A soudružku Mázlovou teď pozvu sem ke mně. Pěkně vás vítám. Soudružka Mázlová totiž byla tak hodná, že mi slíbila, že s námi bude hrát hru. Naši muži je totiž nevidí. A neotáčejte se, vy, vážení diváci doma u televizoru, ji taky nevidíte. A to je dobře, protože aspoň s námi budete moci hrát a hádat úplně do samého konce. Maskovaní muži musí soudružku Mázlovou mezi vámi v obecenstvu poznat. Jak to udělají? Mají právo každý na dvě otázky. A vy, obecenstvo, budete odpovídat ano nebo ne. Já myslím, že by bylo nejlepší, kdybychom si to zkusili. Třeba na mě. Tak. Pozor. Mám na krku korále? Ano. Děkuji. Mám na nohou lakové lodičky? Ne. Výborně to funguje. Můžeme se pustit do hry. Muži, je vám úkol jasný? Ano. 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 No proto. Ano. No, tak pokud můžete začít, tak číslo 1. Ano. Ano,
Můžete se ptát. Dvě otázky. Tak první otázka bude. Má soudružka blond vlasy? Ne. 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 A je soudružka větší než Pavlína? Ne. Ne. Děkuji. Třeba tady, já. Tady. Číslo dvě. Číslo dvě. Ano. A neubližte si přitom. Ne, já už jsem se bouk dobrej líp. Soudružka Mázlová je z Krajky. To patrně bude mít na sobě něco z Krajky, ano? Ano. A je to, dejme tomu, krajková blůzička? Ne. Dvě tak otázky, další. Má ona dotyčná, tajemná, neznámá, něco takhle tady nahoře, v severní části těla, něco z Krajky? Ano. Je to límeček? Ne. Tak ne. Do, tak, do. Další, já, další. Moment. Kam mám mluvit? Kudy? Kam? Tady jsem? Já vás nasměruji, já vás nasměruji. Tak, tak. Má soudružka snubní prstýnek? Ano. No, teď by ne. Má, ano. Má soudružka černé vlasy? Ne. Dost dvě černé, otázky. To jsem vyčerpal. No, ano, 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 ano. No, další. No, tak. Dej, dej, čaj, dej. Děkuji vám, Pavlíno. Já vás usadím, já vás usadím. Pomaloučku. Už mě říkali jiný, že mě usadili. Tak. Ano, má. Já bych jenom takový bolet to nervách, totiž já jsem celý rozčilený. Má soudružka Mázlová na krku ještě něco z Krajky? Ještě něco z Krajky? Ještě něco, ne, já nemyslím, jestli límeček nebo tak, jestli má třeba manžela na krku nebo tak. Ano? Ne. Ne, tak musím vědět přesně, ano nebo ne? Vy jste se zeptal nepřesně, manžela z Krajky, to znamená, že myslíte, jestli je její manžel zaměstná, samozřejmě, no, tak, takhle to myslím, jestli je v Krajce zaměstnán, takže je vlastně soudružka vdána mimo Krajku. Je vdána mimo Krajku? Ano. Ano. Stačí? No, Jaroušku, stačí. Já mám dojem, že jste nám toho napovídal už dost. Já už si z toho něco vyberu. No, tak. Doufám. A teď nespadněte. Usedněte. Soudružko Mázlová, běžte si sednout. Ať vás nevidí, kam si sedáte. Tak. A teď vám mohu sundat masky, nebo vy si je sundáte. Povstaňte. A uděláme takovou malou rekapitulaci, protože jak vidíte, tak jednoduché to není. No, počkejte, tak co všechno víme, Že soudružka Mázlová nemá je... Blond vlasy, nemá blond vlasy, ale ani černé. Je o něco menší než ano. Já. Má snubní prstínek, má něco Nemá blůzičku z Krajky, nemá. Ne. Ale něco má z Krajky. Ano. Krajkové něco. Ozdoby nějaké. Nějaké ozdoby ano. Krajkové, no tak je to jedno. Ne, že je vdána, to víme precizně. Tak je to jednoduché. Ano, tak je, bude to dost složité. To není sportovní. Vždyť všechno tak, pojďte, kdyby nic jiného. Kdyby nic jiného, tak víme, že má prostě, že má z Krajek nějakou vzdobu. Ano, ne, ano. Takže to je vlastně jedno... No. Nemem, tak to mě šálí zrak, teda tak jednoduchý to zase není, páč. Jak se tak rozblížím, tak tady vidím asi 50 děvčátek, který mají nahoře něco z Krajky. No, víte co, tak se vypravte hledat. Já vám držím palce. No jo, tak... No, hodně tak štěstí. Děkujem, no, tak to není hodně legrát, štěstí. Tak myslím, že nám už nezbývá nic jiného, než co? Než, no je to přece jasné, vyhledat Sherlocka Holmesa, Watsone. Oh, že mě to hned nenapadlo, byste. Ano, a my se podíváme na pár krásných úpletových modelů z uboku. Pletené oděvy stále více pronikají do dámské i pánské módy. Nový styl takzvaného vrstveného oblečení jim otevřel takové možnosti, až se nám někdy zdá, že pomalu vytlačují z našich šatníků tkaný textil. Mnohdy si ani neuvědomujeme, že i oblíbený krimplen zadara a další druhy, jež kupujeme v metráži, jsou vlastně úplet.
Šaty raglánového střihu jsou zhotoveny z melírované pleteniny. Komínový límec je řešen do špičky na předním díle a na zadním díle je ukončen vázačkou. Šaty jsou přepásané šálou s třásněmi. Pěkné, že? Tyto dvojdílné úpletové šaty jsou zhotoveny v nové módní linii z kompozé materiálu. Halena je proužkovaná s pohodlnými rukávy ukončenými manžetou. Výstřih ve tvaru V s límečkem doplňuje dlouhá šála s třásněmi. Sukně je dvojdílná z hladkého úpletu. Po krátké vlně, ve které převažovaly sukně, se kalhoty vracejí hned v několika podobách. Toto kalhotové vícedílné oblečení je rovněž zpracované v linii T, to znamená se zdůrazněnými rameny a pohodlnými rovnými rukávy. Kalhoty širokého tvaru jsou bez puků, důležitá je i barevnost oděvu. Móda vychází převážně z přírodních tónů a nemiluje kontrasty. Proužky a pruhy, módní prvek, jsou zastoupeny na tomto hrubém úpletu s tweedovým efektem. Halenu doplňují lahvově zelené pumpky a dlouhá šála stejné barvy. Lodičkový výstřih této haleny je ukončen pružným lemem, který se zapíná v ramení partii na veliké knoflíky. Rukávy jsou pohodlné s ohrnutou manžetou. V tweedovém úpletu je umístěn bordurový pruh. Pumpky jsou v tmavším odstínu petrol barvy, stejně jako i rolák, který se obléká pod halenu. Je to typický příklad skladebného vrstveného oblečení. Ale nejen dámská i pánská móda nám přináší změny rychleji, než jsme byli dříve zvyklí. Tento oděv je zhotoven ve stejném stylu jako předchozí dámský, to jest v partnerském stylu. Rolák petrolové barvy doplňuje pohodlná vesta v prodloužené délce. A teď se budeme chvíli věnovat naší rubrice Ptej se, já povím. Dopisů nám utěšeně přibývá a máme z toho samozřejmě radost. Ale na jedné hromádce mám těch dopisů nejvíc. A z té bych vám teď jeden přečetla. Například. Jsem mladá, ne ošklivá, ale hodně plno štíhlá. Někdy se trápím hladem, ale dlouho to nevydržím a pak je to ještě horší. Času mám málo, chodím do práce, mám malé dítě, manžela, domácnost, no znáte to. Dřív jsem hrozně ráda chodila do ochotnického kroužku, ale teď se tam stydím. Moc mě to trápí, tak ráda bych se hezky, módně oblékala, ale bojím se, že bych v tom byla směšná. Můžete nějak poradit smutné Věře z Chomutova? Milá smutná Věro z Chomutova, nejenže vám můžeme poradit, my vám taky rádi poradíme, ale o vašem problému si pohovoříme za chviličku. Než budeme hovořit, podívejte se na někoho, kdo vám jistě dodá dobré mysli.
vidíte dvojdílné anglické šaty na celý den. Mají členící švy a šikmou légu, která člení postavu podélně a opticky ji zužuje. Mírně tvarován je i zadní díl kabátku. Límec módního tvaru nesmí být vzadu příliš vysoký na krk, ale uvolněnější a ležatější. Sukně v prodloužené délce je rovná. Ještě pro ty, kteří nepoznali, v roli manekýny tu vystoupila herečka Míla Myslíková. No a teď se podíváme na novou módní linii, tentokrát v jednobarevných i potištěných materiálech. Vidíte slavnostnější oblečení, které se hodí třeba na oslavu blížícího se Mezinárodního dne žen. Jednobarevné šaty v módní zelené barvě, knoflíky úzké lemy výstřihu, podložení velké mašle i manžety rukávů jsou ze saténu stejné barvy. Rozšířená sukně ze tří dílů nemá švy na bocích. K tomuto modelu bych dodala, že je použito zajímavé kombinace materiálu, matového a lesklého. Vrací se čtvercový výstřih a větší potahované knoflíky. V pase je tunýlkem provlečen látkový pásek stejné barvy a šíře jako lemy zapínání. Uvazuje se na veliké kličky, proto musí být dostatečně dlouhý. Pozor, sukně se zužují. A znovu se vrací jednostranné zapínání anebo jednostranné řešení předních dílů. Někdy v kombinaci i s jinobarevnou paspulkou. Košilové šaty z kašmíru jsou řešeny do sedla na předním i zadním díle. Do sedla předního dílu je všita šála. U tohoto modelu si žena může sama dotvářet konečný vzhled oděvu. Se šálou se dá různě pracovat. Modely zhotovil Úbok Praha pro ženu a módu z materiálů vyráběných národním podnikem Textilana Liberec. Ten příjemný hlas, který mi tady celou dobu napovídal, patří odbornici na nejvýš povolané. Patří totiž vedoucí oddělení vývoje oděvů pražského Úboku soudružce Marii Vitouškové. Pěkně vás u nás vítám.
Soudružko Vitoušková, já se vám hned musím postěžovat. Já jsem se tady v popiskách dočetla, že sukně se zužují, ale zrovna já strašně ráda nosím rozšířené sukně a mám dojem, že mi sluší víc než ty úzké. Co budu dělat? To nebudu módní? Ale budete. Je sice pravda, že současná móda, současné módní tendence staví do popředu všechny oděvy, které mají rovné obrysové siluety. Ale to vůbec neznamená, když některé ženě sluší mírně rozšířená sukně, nechť ji nosí, když ji bude slušet. A ještě bych ráda dodala, že nové tendence mají mnoho dalších módních prvků, které mohou ženy využívat, jako například jsou to ty šály, které jsme viděli, nebo ty knoflíky, které se dají používat u ramen nebo prostě na předních dílech, anebo paspulky, prostě mnoho dalších variací, které mohou ženy využívat. Ale stejně mám dojem, že tahle móda, současná módní tendence, že to nám, že nám příliš nesvědčí, že nás to dělá starší. No, jsou to módní tendence vyloženě dámské, ale já si myslím, že tak ženám kolem 30 let docela prospívají, mají totiž mnoho výhod pro jejich postavy, takže jim budou slušet. No a těm mladým dívkám kolem 18 a 20, těm to nevadí, když jsou trošku starší. Máte pravdu, ty si to mohou dovolit. Ano. Takže v zásadě nemáme se bát módy? Ne, nemáte. Ženy se nesmí bát módy, ale musí dát pozor, aby si z nových módních tendencí vybíral jenom to, co jim sluší, ne všechno. Děkuji vám. My si vaše cenné rady, soudružko Vitoušková, vezmeme k srdci a doufám, že vás tu nevidíme naposledy. A děkujeme vám ještě jednou. No tak vy už jste si vybrali, ale pozor, musíte svou volbu zdůvodnit. Samozřejmě, krajkové ozdoby menší než vy, všecko souhlasí, ani blond vlasy, ani černé. Aha. A potom, já mám takovou intuici, prostě je to ona. Prosím. Vy máte intuici, já mám tu pravou. A jak jste to poznal? No jak jsem to poznal, tak především srdce zahovořilo, to zapadlo. To bych si vyprosil. No do toho vám nesmí nikdo mluvit, je to pravda. Snubní prstýnek? Ano. Nikoliv černé vlasy a krajková ozdoba. Prosím, budiš, odveďte partnerky. A jejej, tamhle se jde na to přímo vědecky. Ale Jaroslave, vy jste nějaký bezradný, smutný a skleslý. No, skleslý moment. A co pak? Ale to tak... Já nevím, jak na to, já jsem si vždycky těžko vybíral, já jsem taková povaha. No ale nakonec povaha... ta jedna, to byla ta pravá, ne? No jo, no tak ale Pavlínko, já bych vám v tomto případě bych vás prosil, jestli byste mi trošku nenapověděla. No ne, víte, jak jsem vás přeci zachránil na tom začátku, to by byl bejval průšvih, ježišmarja, jak jsem tam četla tu detektivku, to vzpomínáte si, jak se... Pozor, příteli, to nebyla detektivka. Ne, a jak se to ohádl, mistře? Ale to je prostě mocné. Jaro. Mladá žena, zahloubaná do knížka. No jo, skutečně nebyla to detektivka, ale od ženy uhodnete, co to bylo. Ale no to je přece jasné. No. No co to bylo? Mladá žena, říká Jaro, no. No co? Ano, ale co to bylo? Co to bylo, mistře? Co to bylo za knížku? Že byste to vyčetl z ruky. A, knížku chcete? No ano, název, schválně. Tak to by vyčetla Machův máj. No ano. Ano, mistře, to byl Máchův máj. Mistře, a to jste vážně vyčetl z dlaně. No tak, z dlaně přímo, ne? Já jsem se všiml prvé ty nádpis na ta knížka. Ovšem, to já zase naopak, já zase uhodnu, přesně uhodnu, na co si přitom určitě myslel. No, to myslím uhodnu i já. Podívejte se, Jaro, Petřín, Šeříky, že ano. Na co jiného by myslela, než na to, jak si vyjít, tedy v jakém oděvu, v jakém kostýmku si vyjít na ten jarní špacír. Výborně, viděla pokroky, příteli. No, a já bych ani neřekla, protože já jsem ku podivu vůbec nemyslela na to, co si vezmu na sebe. Ne. Ale to ne. Je nemožné, to odporuje veškerá logika. Prostě ženská nemyslet na šaty. No to neříkám.
Na šaty jsem myslela, ale ne pro sebe. Pro děti. Jo, pro děti. Pro no. Děti, ale jo. Mám dojem, že všechny maminky uvítají dobré nápady, co obléci na jaře svým dětem. No řekněte sami, přes zimu ze všeho vyrostly a na jarním sluníčku by měly být naši kluci a holčičky co nejhezčí. Co říkáte? Všechny modely, které tu vidíte, navrhli a ušili pracovníci Kuboku jako svůj vklad pro řešení úkolu, který vyplynul z plnění závěrů 14. sjezdu Komunistické strany Československa. Celá kolekce byla předvedena odborníkům z výrobních závodů a družstev a jistě se s řadou z nich časem setkáme na našem trhu. Pro maminky, které na děti šijí sami, budeme kolekci i sestřihy postupně uveřejňovat v časopise Žena a móda. Tak například Jitka má tento pěkný kostkovaný kabátek, který splňuje hned dvě funkce. Je z nepromokavého materiálu a proto poslouží jako pláštěnka nebo v pěkných dnech jako baloňák. A malé parádnice jistě ocení pěkný klobouček ze stejného materiálu. Jitko, děkujeme. Karel. Slavnostní a přece dětské oblečení. Je určeno třeba do divadla nebo na školní besídku. Kromě toho kalhoty a rolák může dítě nosit i k jiným příležitostem. Z vesty tak rychle nevyroste a nové kalhoty ve vhodné barvě snadno dokoupíte. Děkuju ti, Karle. Přichází Patricie. Módní pláštěnky přecházejí i do dětského šatníku. Tato je jasně žlutá s kostkovanou podšívkou. Z téže kostky je i sukénka se zvýšeným pasem a náprsníkem. Všimněte si prosím červeného pásku na sukni. Pěkné, že? Děkujeme. A Eva má na sobě stavebnicové oblečení, jakýsi komplet. Kostkovaný plášť má kapuci a ohrnovací manžety. Eva nám teď ukáže, co udělá s manžetou, až povyroste. Ano, ohrne ji opačným směrem a bude mít zas správnou délku rukávu. Šikovné, co? Ke kompletu patří šatová tvídová sukně, členěná vysokým pásem. Děkujeme. Už je tu Táňa, co pak ta má na sobě šaty z pracího kordu. V novém volném pojetí propínají se hluboko pod pás. Kapsy by neměly u dětského obleku nikdy chybět. Vtipnou ozdobou je tu aplikace jablíčka. Děkujeme. Petra má tvídovou sukni se širokými šlemy. Rolák i punčocháče jsou, pozor, ve stejné barvě a vhodně doplňují sukni. Děkujeme, Petruško. A už je tu Zdeněk a Denisa. Předvádějí nám kalhoty a sukni s náprsníkem. To je přece vděčné oblečení pro děti. Oba tyto oblečky jsou z pracího kordu, širší šle jsou na zádech překřížené a červené srdíčko tvoří zároveň kapsu. A teď nám Zdeněk s Denisou zatančí. No, výborně, ano, tak. Děkujeme vám. A teď splním slib smutné Věře z Chomutova, že si pohovoříme. Ale ještě než si pohovoříme, podíváme se na jeden pěkný model.
Jsou to dvojdílné společenské šaty kazakového typu zhotovené z úpletu s vetkaným lurexovým vláknem. Módním prvkem je prodloužená délka tuniky a podélné členící švy, které zeštíhlují postavu. V levém členícím švu je rozparek zakončený anglickou stužkou. Větší výstřih má tvar širokého V a špičatý límec vychází ze sedla předního dílu. Sukně je čtyřdílová, mírně rozšířená. Mílo, tak co řekneme smutné Věře z Chomutova? No, že to není žádné řešení sedět doma a trápit se. Já taky nesedím doma, netrápím se. A jak jste se s tím vypořádala? No tak, já jsem prodělala spoustu diet. Třeba vajíčkovou. Co já snědla za tu dobu vajec, to by se dalo počítat na kopy. Pak jsem se pochopitelně půl roku nemohla na vajíčka ani podívat. No, ani si nevzpomínám, jaké všechny diety no, to byly. No, ale byly účinky. No, byly účinné, samozřejmě. Zhubla jsem po nich a dost. Ano, no tak vidíte, to je výborné. No, jenomže po nějaké době jsem měla stejnou váhu jako předtím. S jediným rozdílem. S jakým? No, když třeba zazvonil telefon, tak jsem sebou škubla, jako kdyby vystřelili z kanónu. Nervy. Ale teď vypadáte úplně v pořádku. No, já jsem teď v pořádku. Tuhle za mnou vystřelili z kanónu, já jsem zvedla telefon. Ne, ale teď vážně, já jsem totiž postupujícím věkem poněkud zmoudřela. Řekla jsem si, že stejně ty Markétky a Julie už hrát nemůžu. No tak jsem se rozhodla být šťastná taková, jaká jsem. On člověk totiž musí vědět, co a jak si má obléknout. No a když to nevím náhodou, tak se poradím u odborníků. A co tedy Věře nakonec řekneme? Smutné Věře? Smutná Věro, nebuďte smutná. Jestli vám to trošku pomůže, tak si vzpomeňte na mě. A potom bych chtěla říct ještě jednu věc. Víte, ono totiž není vždycky nejdůležitější, jak člověk vypadá. Ono je taky důležité, aby měl něco tady a tady. Je to tak. No co, nemám pravdu? Ano, děkujeme, Míro. Já jsem přesvědčena, vážené a milé, že všechny, které se trápíte tímto problémem, tenhle náš rozhovor potěšil. Ale pokud mezi vámi přece jenom jsou takové, které chtějí mermo mocí zhubnout, prosím, nabízíme vám recept. Nebude to snadné, nebude to za týden, bude to trvat téměř celý rok, ale za to výsledek je zaručen. Ano, bude to chtít ovšem silnou vůli, trpělivost. Zkrátka, musíte číst Ženu a módu. Tam totiž od ledna vychází, ano, toto je lednové číslo Ženy a módy, tam už je první jídelníček cvičení a zdravotní rady pro vás, vážené a milé, které chcete zhubnout. A celých 9 měsíců budou tyto rady, jídelníčky a cvičení vycházet. Je to taková zeštíhlovací akce. A vy, které se této akce chcete zúčastnit, prosím vás, pošlete nám své nynější fotografie. My je potom za zhruba 3/4 roku srovnáme s těmi vašimi budoucími fotografiemi a ty nejúspěšnější absolventky naší akce pozveme do našeho pořadu Počkej, já povím. Ale teď mě napadá, není tu náhodou v obecenstvu někdo, kdo by se chtěl naší akce zúčastnit? Prosím, pojďte k nám. My tu totiž máme připraveného fotografa s takovým chytrým aparátem, polaroidem, který vás teď vyfotografuje a dobrý den. A za chvíli vypadne fotografie, je to takové malé kouzlo. Tak nejdřív jednu fotografii ze předu. Ano, celou postavu, pozor, to je důležité. A také jednu z profilu, opět celou postavu. No vidíte, kouzlo už je tu. Prosím, podívejte se. Tak, teď z profilu, opět celou postavu, děkuji. No, a potom za 3/4 roku se všechno ukáže, děkujeme vám. Já jenom bych chtěla našim divákům ukázat, jak ta fotografie má vypadat. Prosím, tak to celá postava. Ano.
A ještě vám řeknu adresu, na kterou máte fotografie posílat. Československá televize, Počkej, já povím, Jindřišská 16, Praha 1, 111, 50. Těšíme se, že dostaneme hodně a hodně fotografií. No a při příštím jarním Počkej, já povím, se všechno ukáže, ale pozor, málem bych zapomněla na velice důležitou věc. Tahle naše výzva neplatí jen pro ženy, muži jsou také vítáni. Ano, ano, vybrat si. No, vybrat si to je moc těžké. A přitom tohle je jenom hra. Oč těžší je potom vybrat si partnera nebo partnerku pro celý život. A i tehdy se nakonec člověk může zklamat, ale naštěstí dá se to zkusit znovu. A proto vám pro jistotu nabízíme několik modelů, které se hodí na malou, takzvanou civilní svatbu, nebo pro její doprovod. Vážení diváci, teď uvidíte ukázku sdílené našich hostů z národního podniku Krajka. Bude to všívaná dvojkomponentní krajka, velice elegantní materiál pro náročné. Z tohoto materiálu je zhotoven model, který teď zrovna vidíte. Má útlý, hluboko otevřený žihůtek, který je lemován hladkým popelínem stejné barevnosti. Sazené rukávy se k loktům rozšiřují. Čtyřdílová sukně je bohatě rozšířená. Vzadu se šaty zapínají na dlouhý zip. Z lehké smetanové vlněné látky je zhotoven komplet šatů a pláště. Velkoryse řešený plášť si mohou dovolit především vznosné postavy. Šaty s malými kimonovými rukávky jsou v pase útlé, vsazené do vysokého pásu, který přechází do žibůtku i sukně a je ozdoben užším páskem ze stejného materiálu. Slavnostní šaty z vlněného žoržetu jsou v pase přestřižené a žibutek je zpracován bez pasových záševků nabráním v pase. Sukňová část je zpracována hladce. K zápěstí se rozšiřující rukávy zdobí plizovaný volán našitý do spirály, vedené směrem k rameni. Na zadním díle se šaty zapínají na veliké perleťové knoflíky. Na dvojdílných šatech z vlněného materiálu je uplatněn módní prvek vkládané krajky. Krajka materiál odlehčí a dodá oděvu slavnostní charakter. Důležitá je barevnost tón v tónu a shodná nebo přibližná kvalita obou materiálů, látky a krajky. U výstřihu je krajka vedena do tvaru V, u rukávku a dolního okraje ve vodorovném pruhu. Sukně šatů je dvojdílná ze šikmého materiálu. Poslední model, plášť a šaty je ušit opět ze všívané krajky. Límec jednoduchého pláště zdobí norek. Módní zkrácený rukáv uvolněné šíře má vysokou přišitou manžetu.
Šaty s kratším a útlejším rukávkem jsou zhotoveny v tubové linii, hluboko pod pas propnuté. Zdobí je saténová šerpa ve stejném barevném tónu. Podívejme se, za pár let může se všechno úplně změnit. Všechno je docela naopak. Taky jste si už vybrali. Ano, díky dlouholeté zkušenosti tedy s mistrem Holmesem jsem nabyl jistých schopností odhadu, že? Ano. Je to mlá přítelkyně, ale tohle je ta pravá. O, už no, nemusela no, na nic čekat, je to hotovka. No, čekat musíme, to by nebyla žádná hra. Jaroušek si ještě nevybral, Jaroušku tak honem ne, tak hledat, já si byl prosím. Skoro, já už jsem si byl skoro jistý, ale zase se podívám na jinou a... Zas nevím, že jo, zase jsem... Jaroušku, rychle vybrat. No, nedá rychle. Se nic dělat, čas letí. Honem. Co pak? Vy máte roupy nebo išijas? Prosím vás, v mém věku? Ve vašem věku to může být ledacos. Nechtěl byste heřmánek v lahvičce? Prosím vás, pěkně, já se tady snažím zodpovědně pracovat a vy... Zodpovědně, když se kroutíte jak píďalka. Směl bych si já smísit do debaty. O co tu chodí? Prosím vás, tady je takový dopis. Velik... To mohla být, ovšem. Máme tam vyprostřed, co na mě tak hezky usmála. Vy si nedělal starosti, já už ta pravá našel. Tak já řeknu to o tom koni. To povídejte. Prosím vás, hledejte. Jak to, že tu stojí ten Jaroušek a nehledá? Bude vyprávět anekdotu. Já hledám v duchu, já nemohu. A nemůžete v duchu, musíte tam... Bude vyprávět anekdotu. Povídejte. Ne, anekdotu nemůže teď vyprávět, přece ty přijdou nakonec. Nebo se nám tady začne zase kroutit. No, proč by se kroutil? No, to vám hned vysvětlím, ale tu anekdotu. Povídejte. Miluji konský. Ano, přijde kůň. Kůň přijde do restaurace. To není konec. Přijde kůň do restaurace a chce guláš. Vrchní říká, vám ho nemůžu dát. Kůň se strašně rozčilí, co je to za pořádek, proč by si slušný kůň nemohl dát guláš, když si ho zaplatí. Vrchní říká, samozřejmě, ano. U nás každý slušný kůň dostane guláš. Ale tenhle bohužel ne, ten je z kolegy. No, to je celý. No ale já to mluvím. Tak, mně to dochází jako z vrchního, jakože z vrchního. Pavlínka tomu nerozumím. Přeci víte, jak přeci každý vrchní říká, u kolegy prosím. Ne, no tak to právě ten guláš byl z něj. Ne, z kolegy. Ten kolega měl vrchního. Ale ten kůň měl vrchního a... No, ty se mě úplně spletil. Moment, já tomu rozumím, to bylo takhle. Tak vrchní měl chuť na guláš a kolega byl náhodou po ruce. Ten kůň. Kůň byl kolega, rozumíte tomu? Kůň. A vrchního, chápete to? Ne, ten... přijde kůň do restaurace, chce guláš. Vrchní říká, vám ho nemůžu dát. Kůň říká, co je to za pořádek, proč by si slušný kůň nemohl dát guláš, když si ho zaplatí. Vrchní říká, ano, u nás každý slušný kůň dostane guláš, ale tenhle bohužel ne, ten je z vašeho kolegy. Jo, z vašeho kolegy, to jste prvé neřek. To jste neřek. To jsem řek. No, vidíte takové slůvko a co to nadělá hned, že? No. Proč se kroutil, co to má za dopis, proč by se tu měl kroutit? Podívejte se, já jsem se pokoušel na ten dopis najít odpověď. Dávejte pozor. Tady si prostě jedna maminka stěžuje, že její dcera do 15 nosila jenom kalhoty a teď, když se nosí dlouhé sukně, nedokáže se v nich ladně pohybovat. Chodí prý v tom tak, jako když se mužský oblekne do sukně. Co jí můžeme poradit? No co můžeme, to je těžké, že? To bych chtělo vidět. Předvést. Kdyby to někdo předvést. No, to předvedem. Ale proč vy? Vy umíte ladně? No samozřejmě, ano, jako ladně, jako víli. Vy na to máme školy. No tak ladně, neladně, my musíme umět všecko. Ano, no tak prosím. No prosím. Šlo by to taky do schodu. No, Jaroušku, do schodu by to šlo taky. Ladně.
nešlo. Já vidím, ne, záměně. Z toho by si Zdenička nebo maminka určitě nevybrali. Já navrhuji, abychom pozvali Alenku Klocovou. Tak, Alenko, prosím vás. Tady se postavte a dávejte pozor. Základní pravidlo. Chceme-li umět ladně chodit, musíme nejdřív dobře stát, najít svou osu. Alenko, ukážeme jim, kudy prochází osa. Od ušního otvoru, kloubem ramením, kyčelním, přesně do prostřed nártu. Ťuk, ťuk, sem. Hledejte osu, hledejte osu. Ano, prosím, vypérujeme. Váha musí spočívat přesně na prostředku chodidel, protože kdybychom stáli na špičkách, tak upadneme dopředu, anebo na patách zase spadneme dozadu. Tak všichni najdeme svou osu, nadlehčíme se, zpevníme svalstvo a stojíme aktivně, pozor, aktivně, protože když stojím pasivně, tak pak nemůžu ladně jít. Postavím se aktivně, vytáhnu se pěkně, ramena dolů. No při takovém aktivním postoji se dá i o 2 cm vyrůst, to se někdy hodí, Jaroušku. No, tak stojíme aktivně, zpevníme svalstvo, nadlehčíme se a můžeme vykročit, prosím. No, ladně, ladně. Jako Alenka, ladně. A? Stát. A teď se postavte pasivně. A vykročte, vykročte. Tak. Takhle to jistě nemá vypadat. Stůjte, pojďte sem. A teď Alenka ještě jednou. Ukázkově ladně. No a teď přidáme ještě tu dlouhou sukni, protože to je důležité, jak zacházíme s dlouhou sukní. Takhle ne, to je schválně špatně, že Alenko? Jdeme do schodu v dlouhé sukni, ano, odkopneme, přidržíme pravou rukou a ze schodu zrovna tak. Děkujeme. Tak doufám, že Zdenička i maminka se teď dívali a vůbec všechny, které zápasí s těmito problémy. Já vám řeknu, až to budete trénovat tak dlouho jako Alenka Klocová, jistě vám to výborně půjde. Vážení a milí, tak mě napadá, jaro to je vlastně období rozhodování, ano. Rozhodne se on, rozhodne se ona a je z toho co? No svatba. A pod tímhle pojmem si všechny mladé dívky představují družičky, závoj, zkrátka velkou svatbu. Samozřejmě, no jsou mladé, mají na to právo. Takže vy, mladé dívky, eventuálně nevěsty, teď se dobře dívejte, nabízíme vám 5 překrásných modelů. Všechny modely, které tu vidíte, pro časopis Žena a móda vytvořil Ubok a navrhla Marie Volná. Navíc vám mohu prozradit, že právě tyto modely najdete v lednovém čísle časopisu Žena a móda. Růžová plastická bavlněná krajka je velmi zdobným materiálem a proto byla zvolena jednoduchá úzká linie šatů. Živůtek je zpracován do polokimonového sedla, na které navazují krátké rukávky. Tylový závoj byl v tomto případě použit jako neobvyklá ozdoba. Tvoří totiž pláštěnku všitou do sedla. Hezké, že?
Dlouhé svatební šaty z bílé bavlny. Živůtek a rukávky jsou bohatě zdobeny krajkovou vložkou, kterou ještě lemuje volánek z úzké kraječky. V pase nabíraná sukně je ukončena vysokým volánem. Romantické šaty zhotovené z materiálu národního podniku Tiba, který se prodává pod názvem Poezie. Je to jemně růžová polyamidová pletenina vzhledem připomínající vzdušnou krajkovinu. Šaty jsou v pase přestřižené, mají dlouhé přiléhavé rukávy, malý stojáček. Živůtek zdobí na předním i zadním díle dvě řady volánů, které se od pasu k ramenům rozšiřují. Šestidílová sukně je ukončena nabraným volánem. Oblečení připomínající doby našich babiček je zhotoveno z bílého pracího kordu. Krátká jupička je v pase přestřižena, šusek tvarovaný, osmidílná sukně ke kotníkům je rozšířená. V zimě můžete jako módní doplněk zvolit kozačky a kožešinovou čepici s aranžovaným závojíčkem. Růžové šaty z bavlněného materiálu zdobí motivky bílé krajky. Na živůtku je krajková vsadka, rukávy módně rozšířené a čtyřdílová sukně je v pase nabraná. Krásné, že? A vzpomínka na celý život. Vybráno. Tak už je máme všechny vybrané, Paulínko. Teď poprosím vaše partnerky, aby byly tak laskavé a představili se. Anča. A dál prosím. Šleová. Děkuji. Edita Zlatníková. Děkuji. Jiřina Helclová. Na nás. Ještě jedno. Jiřina Helclová. Děkujeme. Jančíková Anna. Anna Jančíková. Děkuji. Markéta Mázlová. Ano. Tak, vážení diváci, mohu vám oznámit, že to je soudružka Mázlová a Lubomír Lipský se stal vítězem naší hry, zaslouží si potlesk. Soudružko Mázlová, teď bude hudba hrát jenom pro vás. Budete tančit solo samozřejmě s Lubomírem, ale taky si můžete vybrat ještě jiné tanečníky, chcete? No tak já bych ráda, pokud možno se všemi. Ale prosím, samozřejmě, tančete, jak je libo. A
já vám k tomu půvabnému tanečku přečtu několik zajímavostí o národním podniku Krajka. Tak například, Krajka vyrobí v tomto roce tolik záclonoviny, že při průměrné spotřebě postačí na 862 666 oken. Nebo Krajka přináší praktickou novinku, záclony šité na míru na standardní okna v několika provedeních. Jsou z polyesteru, dobře se ošetřují a šetří nám čas. Do klasických pletených a jiných módních krajek oblékne Krajka ročně přes 200 000 žen a dívek, což představuje 5 milionů běžných metrů materiálu. Kdybychom tedy za sebe nastavili celou výrobu metráže národního podniku Krajka, omotali bychom naší zeměkouli 135krát, a to jistě pracující krajky nějakou tu tisícovku metrů navíc přidají jako závazek k 15. sjezdu Komunistické strany Československa. Mě to budete mít se zpěvem. Ole, krajkářko krásná, ole, krajkářko mám. Nauč ty mě krajky dělat, zase naučím tě já. Nauč ty mě krajky dělat, lásce naučím tě já. Všichni, krajkářko krásná, ole, krajkářko má. Nauč ty mě krajky dělat, lásce naučím tě já. Nauč ty mě krajky dělat, lásce naučím tě já. A teď pro osvěžení a pro oddych naše novinka Anekdoto kolo a ne kolo anekdot. To se sejdou dva, co jdou vyvenčit pejsky. Ten jeden povídá, prosím vás, jak vy trestáte toho vašeho, když neposlechne? Taky ho bijete? Ten druhý říká, ne, nikdy, ale za trest se musí koukat na televizi. Dáma si vybírá automobil, konečně si jeden vybere, zaplatí, chce odjet. Prodavač říká, moment, já bych vám, madam, ještě rád namontoval svíčky. Ale to nemusíte, já budu jezdit stejně jenom ve dne. Pan Novák volá přes zahradu. Haló, pane soused, co je, pane Novák? Váš pes mi před chvílí odnesl boty. Ale to ne, když přišel bos. Mladý muž je vezen do nemocnice na operaci slepého střeva. Maminka jde za lékařem a říká, pane doktore, prosím vás, až bude narkóza, zavolejte mě, já bych ho při té příležitosti trošku ostříhala. Na procházku a najednou povídá, ježiš, podívej, Vendulko, tamhle ta ženská vypadá jako muskej, ale teď je to muskej, babi. Tože je muskej, ne, povídej, teď vypadá jako ženská. Dvě stonožky sedí na kedlubnu a koukají se na krásnou mladou zahradnici. Ta stonožka, samička, povídá, hele, má docela hezký nohy, viď? A stonožka, sameček, povídá, no hezký, ale málo. Přiběhne myš
do prodejny televizních aparátů. Povídá slečno, máte televizor a samozřejmě, jaký si přejete, barevnej nebo černobílej. Slečno, na to vůbec nezáleží, hlavně, aby měl hodně kanálů. Už jsme všichni převlečeni, připraveni, dokonce naši muži jsou ozdobeni krajkami z krajky, jestli jste si povšimli. Takže, páni, dámy, beseda může začít. Šaty neobvyklého jednostranného řešení. Samet je stříhán v pruzích po i proti vlasu a tvoří tak dva jemné odstíny na celých šatech. Lubomíre, přečetla jsem si tuhle zajímavou věc. Vědci prý spočítali, že každou vteřinu se na naší zemi jedné ženě narodí dítě. Prosím vás, a neměl by někdo tu paní najít a rozmluvit jí to? Velmi efektní toaleta z kouřového monofilu je rovné siluety. Volán ve výstřihu přechází v malé sedlo živůdku. Co říkáte, slečno? Že bychom to vzali zkratkou přes les? Dneska to nepůjde, já totiž strašně spěchám. Slavnostní šaty zhotovené v takzvaném prádlovém stylu. Ramínka jsou spletená z ruliček. Jaro dělá divy. Já cítím v sobě takovou novou sílu. Je to se hodí, to byste nám mohl přijít vyklepat koberce. No tak to Jaro zas takovou sílu nemá. Samet je stále oblíbeným materiálem. Tyto šaty hluboce dekoltované jsou ozdobeny korálkovou výšivkou a bižuterní portou. Pavle, kdybychom se jednou rozešli, miloval bys mě potom tak jako teď? Naopak daleko víc. Opět šaty v prádlovém stylu, materiál syntetická pletenina, živůtek zdobí korálková výšivka. Jaroslave, věříte v existenci takzvaných vyšších bytostí? Samozřejmě, Pavlínko. Já jsem si před 25 roky jednu takovou vzal.
Páni a milí, děkujeme vám za pozornost. Byli bychom vám vděční, kdybyste nám napsali, co byste chtěli v některém z našich příštích pořadů vidět a slyšet. Ale teď už se musíme rozloučit. Naschledanou se těší... Miloslav Vilímek, Dana Kusá, Lubomír Lipský, Melanie Vančurová, Jan Kuchař, Eva Štětková, František Skřípek, Olga Hrzánová, Josef Makan, Olga Dudová, Bedřich Zelenka, Táňa Šolcová, Jan Hanik, Marie Dudáková, Alena Klocová, Miloš Kopecký, Olga Bydlová, Miroslav Walter, Jaroslava Kochová, Jaroslav Štercov, Helena Matoušková, Míla Myslíková a Pavlínka Filipovská.